Merhabalar. Ne mi jela sam v plánu natáčet další video po mém videu s kávou, ale pod tím videem se objevilo pár komentářů a já bych tam chtěla reagovat aspoň na ten jeden nebo dva, které tam jsou. A to je příspěvek nebo komentář od Nel, která tam psala, že 14 let žila v Turecku a že bych vlastně měla lidem ukázat tu tvrdou realitu, která v Turecku je. Hlavně tam, myslím, bylo naráženo na to, že se jako holky poblázní jako do Turku. No a já jako jsem dostala takový nějaký pocit se k tomu nějak vyjádřit a přes ty písmenka je to vždycky těžký a ten komentář by mi prostě na to nestačil. Tak jsem se rozhodla, že to udělám takhle. A jo, jako uvědomila jsem si, nebo uvědomila, jako vím, že ty mé příspěvky, které tady dávám, jsou takové jako pozitivní nebo chtějí ukázat to Turecko nebo žití, soužití s Turkem prostě pozitivně, ne negativně. Protože takové, jako si to uděláme, takové to jako je, že jo. Takže jako mohla bych to Turecko na něho nahlížet jenom negativně, protože jsem tam zažila i negativní věci. Ale kdybych to dělala, tak bych tam nemohla tak dlouho žít, si myslím. A protože to Turecko mám ráda a je součástí mého srdce, určitě bych nechtěla ukazovat své srdce, že je nějaké špatné. I když samozřejmě z nějaké části určitě třeba je, ale vždycky věřím, že ty pozitivní věci prostě převažují a i když tam nějaké negativní věci jsou, takže se taky můžou změnit. Takže proto ty mé příspěvky jsou prostě takové, já chci mít ten život prostě pěkný, tak to posílám i takhle pěkně dál. Ale samozřejmě vím, že v Turecku prostě není všechno růžové, žluté, jako pěkně, pěkné. A jsou tam i šedé barvy samozřejmě. Ale já si myslím, že té negativity máme jako dost, co se týká Turecka. Jo, můžeme prostě slyšet o uprchlících, o politické situaci, o náboženství, můžeme toho prostě slyšet strašně moc a to všechno na nás jde strašně jako negativně. Já bych chtěla spíš bourat tady ty jako mýty, které jako si o Turecku můžeme přečíst, nebo o Turcích, jako o chlapech, nebo o těch rodinách, o dětech. Protože to tak nemusí být. Jako může to tak být, určitě se najdou, najde se třeba Turek, který zavřel svoji ženu doma. Víte, že jo? A najde se i Turkyně, která zavřela svého chlapa doma. To víte, že jo. Ale není to tak, že by to prostě tak bylo, že ten chlap prostě musí být majetnický, musí být žárlivý a jakože své ženě nic nedovolí. Já si myslím, že ten problém jako není v těch Turcích. Já si myslím, že ten problém je spíš jako v nás, těch ženských, jakože si prostě vybíráme špatný typy. Protože si myslím, že kdybych si nevzala Turka, nevzala bych si svého manžela, takový, jaký je, nevzala bych si Jenka jako Turka, tak když si vzala Jenka jako Itala nebo Čecha nebo, já nevím, Islanďana, protože takový typ chlapa se mi prostě líbí a líbí se mi, že je takový jako rodinný a že mě podporuje. Takového chlapa bych si prostě vybrala, protože takového chlapa chci mít vedle sebe. Takže to, že to je Turek, tak to tak prostě je. Nevím, někdo to jako nahoře zařídil, ale mohlo to být úplně někdo jiný. Mohlo to být úplně nějak trošku jinak. Ale myslím si, že ten typ, jakým je můj manžel teď, tak takového typa, takový typ bych si vybrala jako i z jiné národnosti. A tak spíš jde o to, že ty holky, dobře, jo, jako jo, holky se poblázní. A nejenom holky, mladé holky, ale i starší holky. A trošku starší holky. Ale už jenom na nás, jestli se necháme pobláznit. Ono to poblázní není špatný, když to je super. Já si myslím, že to prostě třeba někdy jako potřebujeme, že jo, ženské, že chceme slyšet, že nás má někdo rád nebo že se někomu líbíme. To si nemyslím, že je negativní. Negativní potom je, pokud uvěříme nějaké jako lži, protože my si potom jako nalháváme nějaké věci a už potom nevidíme třeba tu realitu. Takže spíš tam jde o to vidět tu realitu, ale to není problém těch Turků, nebo to není prostě nějaká těžká realita Turecka. To už je potom o tom našem jako přístupu. Já si myslím, že Turecko je krásná země a ty lidi jsou tam perfektní. Ale ne všichni, samozřejmě, ale to už musíme jako vidět, to musíme to umět rozpoznat. Samozřejmě je to pro nás těžší, protože neznáme tu kulturu. Tak si o tom prostě musíme něco načíst, něco zjistit.
jít do té rodiny toho kluka, vidět tu mámu, vidět toho tátu, hlavně vidět tu mámu, jak se chovají k té mámě, to je strašně důležitý. A prostě nejít do toho po hlavě, ale ono se to jako lehce říká, že jo. Někdy by někdo před 10 lety, když jsem byla zamilovaná do svého manžela a po 6 měsíci jsem si ho chtěla vzít, a kdyby mi někdo řekl, že prostě dělám blbost, že Turci jsou takový a makový, tak bych ho stejně neposlouchala. A prostě bych si to musela asi zažít, no. A taky se mohlo stát, že třeba po roce bychom se rozvedli. Já si myslím, že kdybych se trošku nezměnila já, kdybych trošku nepřijala trochu toho turectví, trochu té země jako do sebe a nesnažila se ty lidi do toho svého manžela pochopit, proč to dělá nebo jak to dělá. A on zase se nesnažil pochopit mě, proč já to chci takhle, nechci to takhle. Kdyby tam nebyl ten kompromis, tak už jsme dávno mohli být od sebe, třeba už po tom roku toho manželství. A mohla jsem dalších 10 let tady prostě nadávat na Turky, jaký jsou hrozní, že jo. To se taky mohlo stát. Ale já jsem tam chtěla zůstat, já jsem tam chtěla žít. A já jsem chtěla prostě tam mít pěkný život, tak jsem se musela trošku tomu otevřít, no. A musela jsem některé věci přehodnotit, některé věci pochopit, některé přijmout, některé nepřijmout, některé věci prostě pořád to nepřijmete. Ale můžete to respektovat. A já si myslím, že se shodneme všichni na tom, kteří jezdíme do Turecka, nebo jsme tam žili, že prostě když do toho Turecka přijedeme, tak máme úplně jiný pocit. Jako já když tam přijedu, tak jako kdyby ze mě prostě něco spadlo. Najednou se prostě můžu nadechnout a můžu být sama sebou. Je to takový jako, jo, jako, nevím, něco tam je, to je prostě ta atmosféra. To jsou ti lidi, kteří prostě vás jenom tak nehodnotí. Jako můžou vás hodnotit, oni Turci jako dokážou hodně hodnotit, ale přece jenom prostě vás tak nějak jako přijmou. A pěkný je, že vás přijmou hned jako k sobě, že jo, tady když si chcete udělat přátelé, tak prostě je musíte znát nějakou dobu a nepozve vás hned každý jako domů. Nezajde s váma na oběd nebo na čaj. A tam je to jiné, oni to dělají tak jako, to mají v sobě. Prostě to tak dělají, protože to tak dělají, protože to tak cítí. Tak to dají najevo a tady ne, prostě tady jsme trošku jiní, jako obezřetnější. Což je dobře na jedné straně, na jedné straně zase to je špatně, je tam třeba nějaká jako rovnováha. Ale nevím, já to Turecko mám fakt rád. Prostě ty mé příspěvky asi pořád budou takové jako pozitivní. Ale určitě jako se nebráním tomu říct svůj názor na to, proč si myslím, že třeba to nikomu nevyjde. Já mám k tomu na to taky názor. Ale myslím si, že není třeba prostě ty lidi strašit. Proč? Jako já si myslím, že když se holka zamiluje do toho Turka, tak taky potřebuje slyšet, že ji nezavře doma. Že může mít s ním normální manželství, že nemusí přestoupit na islám, že nemusí jenom sedět doma s dětma, že může dělat i to, co jako má ráda, že ten Turek to jako může pochopit a může to přijmout. Samozřejmě ale záleží na tom člověku, na tom chlapovi, jaký je, a to je jedno, jestli je to Turek nebo jiná národnost. Takže si myslím, že to předává to pozitivní je jednodušší a je to takové jako pro mě jako poselství nebo poslání ukázat, že to jde prostě, že to nemusí být tak, jak to čteme v knížkách ve smyslu, jako bez cirky neodejdu, to tak prostě nemusí být. A no, takže jako tvrdá realita, jo, je něco jiného do Turecka jezdit na dovolenou jednou za rok, pětkrát za rok, na 2 týdny. To je prostě něco jiného dovolená, to není život. Ale žít tam 5 let, 10 let, 15, 20, 25, 30, to už je prostě úplně něco jiného. To ty lidi už vidíte úplně z jiné stránky, to už nejsou jenom ti usměvaví lidi. Jo, ale to je i tady. Ten Turek, když přijede tady do Prahy, tak taky si myslí, že wow, Praha, úžasný, krásný. Jo, nikdo mě tady neřeší, že jo, všichni si hledí svýho, to je prostě raj na zemi. No ale pak, když tady žije, tak uvidí všechny ty negativní věci, ale taky se s tím musí žít. A i ty negativní věci potom, kdyby se odstěhoval pryč, tak mu můžou chybět. Mně chybí ty negativní věci, které jsem v Turecku zažila. Už je tady třeba nezažiju.
No, to je prostě o tom, jako přijmout tu zemi nebo tu druhou kulturu, ty lidi. A vůbec si jako rozmyslet, jestli tam chci žít. Jestli se mi tam vůbec líbí, protože jestli se mi někde nelíbí, nebo v nějakém vztahu jako nejsem šťastná, tak asi. A nejde to změnit, nebo prostě není tam nějaký kompromis, tak možná v tom ani není potřeba nějak jako dál pokračovat. A já kdybych měla na výběr, tak se z Turecka neodstěhuju. Ale prostě to tak nějak to jako přišlo, no, tak teď jsme tady a to je dobře. Super, protože mám možnost ukázat těm lidem, že Turecko to nejsou jenom, já nevím, že to není jenom dovolená, nebo že ti chlapi prostě nejsou takový jako majetničtí, nebo že turečtina je krásný jazyk. Jako, a to je všechno pozitivní, no, bohužel, no, ano. Ale jako pokud byste chtěli vidět můj názor jako na něco, tak určitě vám ho řeknu jako objektivně, tak jak to vidím. A myslím si, že lidi, kteří mě znají, tak moc dobře ví, že jsem k Turecku i hodně kritická. I jako k Turkům jsem hodně kritická, protože ne každý Turek prostě mi padne do oka. Nemusíme si hned rozumět, že jo? To prostě nemusí tak být. Tak jako v Čechách, ne s každým Čechem si, nebo Slovákem si padnete kolem krku a že wow, krajane, je super, že jsi tady. Prostě si nemusíte rozumět, protože jsme všichni jiní. Takže jako si myslím, že kritická jsem jako hodně, no. Akorát v těch příspěvcích, no, dobře. Tak je to prostě trošku zalité sluncem. No a co? No a co? Aspoň to udělá lidem radost. Mě to taky udělá radost. Já to takhle vidím. Jo? Já to takhle jako pozitivně vidím a tak to předám. Třeba si lžu sama sebe. Třeba ne. Ale já to prostě chci vidět pozitivně. Já se nechci utápět v tom, že něco je negativní, že to nemůžu změnit, to je to hrozný, bla, bla, bla. Budu tady jenom plakat a nic s tím nedělat. Protože s tím můžu něco udělat a z toho negativního může být pozitivní. Takže asi tak. Nevím, já už tomu asi nemám co dál říct, ale Nel, jako je mi líto, jestli třeba ti vztah nevyšel, nebo manželství, že ti nevyšlo, nebo že ti 14 let v Turecku prostě třeba nebylo jako úplně skvělý. To je mi líto. Určitě hodně záleží ten můj názor, jako který já mám, tak ten se formoval, ale formoval se díky lidem, kteří kolem mě žili, nebo s kterýma já jsem žila. Díky kolegům, se kterými jsem pracovala. Díky pekaři nebo díky prodejci Simitu, kterou jsem potkávala každý den. No, ten můj názor se nějak jako formoval tím, co jsem viděla nebo zažila. A samozřejmě, kdybych žila někde na východě, no, tak jsem mohla mít úplně jiný názor. Třeba ještě lepší. Že? Jako, to je, ten náš názor se prostě formuje tím, co zažijeme. S kým to zažijeme, kde to zažijeme. Jako je jiné bydlet třeba v Istanbulu, nebo v Izmiru, nebo v Antálii a žít někde, já nevím, v Trabzonu, nebo v Diyarbakiru, nebo furt ten Diyarbakir, že? Nebo já nevím, třeba v Gaziantep. No, to je prostě to různé. Každý máme prostě jiný náhled na tu věc potom, díky tomu, díky těm lidem a těm místům. No, ale já se tam ráda vracím. A já i tady v Čechách prostě se kolem toho Turecka se denně jako točím. Turecka, turečtiny, lidi kolem mě. No, musíme trošku být otevření i tomu, že něco může být pozitivní, nebo že něco může být negativní samozřejmě. A já jsem Nel jako ráda za ten její koment. Určitě. Jako, super. Jo, protože je tady milion lidí, milion názorů a milion zkušeností. Takže to bylo mé druhé video, nevím, třeba i poslední. A můžete se mnou souhlasit a nemusíte se mnou souhlasit. Ale prostě takhle na internetu to je těžký. Prostě lidi vypadají jinak, než doopravdy jsou. To bychom se museli potkat a poznat naživo, aby jsme se jako poznali, jak jsme. Jo, a chtěla bych poděkovat ještě nakonec za komentář Jany, mé kamarádky, která se mě zastala. Děkuji
děkuju, Jani. To je moje kumpánka ze střední školy. A ji mám moc ráda. A ta mě teda zná, takže ta jako může prostě ten komentář potom taky tak vyzněl. Jo, prostě, že jsem vdaná, že jsem třeba šťastně vdaná. Jo, protože to ví, protože mě zná. Tak to může potom komentovat trošičku jinak. Ale lidi, kteří mě neznají, tak prostě si opravdu fakt můžou myslet, že jsem sluníčkař, nejsem. Jsem i negativní. Někdy. No, tak je potřeba. Tak jo, tak abych vás prostě tady nenudila, tak vám přeju hezký den. A já se za 2 nebo za 3 týdny zase chystám do Turecka. Já se tam jdu nadechnout, jdu načerpat energii a tak vám tady pustím nějakých pár sluncem prosvícených fotek, jak je tam krásně. Tak přeju vám hezký den a pokud jste to doposlouchali až sem, tak moc děkuju. Hezký den. Görüşürüz.